Prosíme pozor. Zvláštní osobní vlak číslo 1104 společnosti Metrotrain dostane se Rokytnice nad jezerem. Odjede ze druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 0 minut. Ukončete nástup hodin připraven odjezd.
No krásně. Na Mlýnkách, tam jsme prakticky. Takže spirálovým tunelem. Delgarte, no nádhera. Ale nemůžu, co mám dělat, to je jasná.
Thank you.
Thank you.